Doma měřím teplotu vzduchu systematicky od roku 2011. IP teploměr, který každou minutu posílá údaj do databáze a tam se to ukládá, takže už mám docela pěknou řádku hodnot, kterou můžu teď vyhodnocovat a porovnávat jednotlivé květny. To jsem dělal včera. Vzal jsem květny od roku 2011 do roku 2021 a zjišťoval jsem, kolikrát byla překročena teplota 30 stupňů Celsia u nás v nížinné poloze. A zjistil jsem, že tedy to není tak moc. Byly květny, dokonce většina květnů, kdy ta třicítka vůbec nebyla dosažena. A jenom v některých letech, tak tam byl tam třeba jeden až maximálně tři dny, kdy bylo přes 30 stupňů Celsia. Proto říkám si, aspoň u mě je to spíš zbožné přání, aby už byly tyhle ty tropické teploty, protože po té dlouhé zimě už jsme celý vymrzlí a už by to chtělo trošku toho tepla, sluníčka, aby to teplo přetrvávalo třeba do pozdních večerních hodin, ale to normálně nenastává. Bývá to opravdu jenom zcela zřídkavé. Proto i pravděpodobně letošní květen bude mít takový normální průběh, nebudou tam žádné extrémní, pravděpodobně teď tam nebudou žádné extrémně vysoké a zřejmě ani ne extrémně nízké teploty. Aspoň výhled na následujících 7 až 9 dní ukazuje, že by možná ani nemuseli přijít tzv. Ledoví muži. Což je taková singularita, takové to ochlazení, které přichází kolem 12. května a bývá tam poměrně razantní, tedy pokles teplot, v noci i mrzne, ale potom přes den je třeba 15 stupňů Celsia. Tak zatím to tak nevypadá. Zatím to vypadá, že celých těch 7 až 9 dní následujících ode dneška, tak by mělo být třeba mezi 15 a 20 stupni Celsia, mělo by být také dost oblačnosti, ale poměrně teplo. Budou se vyskytovat bouřky. Vypadá to, že ten květen asi bude probíhat úplně normálně.